Průplav Hormuz je uzavřený už přes měsíc a najednou ho Donald Trump prohlašuje za trvale otevřený. A dělá to, jak sám říká, pro Čínu. Přes tento 21 mil dlouhý úzký koridor proudí zhruba 20% veškeré ropy, která se pohybuje po oceánech planety. Teď, uprostřed konfliktu s Íránem, Spojené státy otevírají cestu, kterou Írán blokoval a kterou Washington sám zablokoval v odvetě. Čína, která ještě před pár dny označovala americkou blokádu za nebezpečnou a nezodpovědnou, dostává volný průchod pro své tankery. Systém, který by měl v krizové situaci tlačit na všechny strany stejně, se najednou chová jinak. A to už probíhá teď. Podle dat z prvního čtvrtletí 2025 směřuje přes Hormuz 37,7% veškeré vyvážené ropy právě do čínských přístavů. Více než do kterékoliv jiné země. To představuje zhruba polovinu čínských námořních dodávek ropy. Téměř 98% íránského vývozu ropy míří do Číny. Když se průplav uzavře, krvácí především Peking. Ne hned. Čína nahromadila odhadem 1,2 miliardy barelů ropy na pevnině, ale každým týdnem se její rezerva tenčí. Nomura upozorňovala, že úplná blokáda by mohla znamenat ztrátu dalších 2,3 milionu barelů denně nad rámec běžných výkyvů. A přesto se teď koridor otevírá. Ne pro svět obecně, ale s explicitním odkazem na čínské zájmy. Tady se láme logika klasického geopolitického tlaku. Historicky fungovaly podobné úzké hrdla jako nástroj kolektivního donucení. Uzavření Hormuzu v minulosti vždy tlačilo na všechny dovozce stejně. Zvyšovalo ceny globálně a nutilo k deeskalaci, protože bolest byla univerzální. Teď se mechanismus mění. Spojené státy používají čínskou energetickou závislost jako páku. Otevřou průplav a současně hrozí dodatečným 50% clem na čínské zboží, pokud Peking dodá Íránu nové systémy protivzdušné obrany. Mrkev v jedné ruce, hůl v druhé. To není rozpor, to je kalkulovaný plak. Trump na Truth Social napsal, že Čína souhlasila s nedodáváním zbraní Íránu, že Xi Jinping mu v Pekingu dá velký objímák a že otevírá průplav pro Čínu i pro svět. Znělo to spíš jako memo z obchodního jednání, než jako klasická zahraniční politika. A možná přesně to je. Vysoké americko-čínské rozhovory probíhaly paralelně s vyjednáváním o příměří kolem Hormuzu. Bílý dům potvrdil, že stabilita bilaterálních vztahů je důležitá proto, aby summit v Pekingu příští měsíc vůbec proběhl. Hormuz tedy není jen o Íránu. Je to stůl, na kterém se připravuje další kolo jednání mezi dvěma největšími ekonomikami světa. Pokud se vrátíme k historii, vidíme rozdíl v tom, jak systém fungoval dříve. V 70. 80. letech uzavření podobného koridoru vedlo k okamžité globální reakci, protože závislost byla rozložena a žádný hráč neměl takovou strategickou rezervu ani alternativní trasy jako dnes Čína. Peking si za poslední 2 desetiletí postavil zásoby, které podle některých odhadů dokážou nahradit dodávky přes Hormuz na 6 až 7 měsíců. Zároveň diverzifikoval. Ropovody z Ruska, domácí produkce, urychlené plnění strategických rezerv. To, co dříve bylo fatální zranitelností, se stalo nástrojem vyjednávací síly. A Washington to evidentně bere na vědomí. Zde vzniká první velké rozporuplné místo. Čínští analytici dlouho tvrdili, že dlouhodobé uzavření Hormuzu nakonec donutí všechny strany k deeskalaci, protože univerzální bolest bude neúnosná. Trump dospěl ke stejnému závěru, jen s tím rozdílem, že bolest rozložil asymetricky. Otevřením průplavu pro Čínu získává Pekingu čas a stabilitu, zatímco Írán zůstává pod tlakem. Současně hrozba cel zůstává na stole. Jak to vypadá z vaší perspektivy, pokud sledujete energetické toky nebo dodavatelské řetězce z Asie? Vidíte už teď signály, že se čínské rafinérie připravují na delší období volatility nebo naopak na stabilizaci?
Napište své pozorování v komentářích, protože tady se data z trhu a oficiální rétorika začínají rozcházet. Čína hraje svou hru s přesností. Její diplomacie opakovaně volá po míru, po příměří a pozicuje Peking jako zodpovědného hráče pro stabilitu Blízkého východu. Zatímco americká blokáda běžela, čínské ministerstvo zahraničí kritizovalo Washington. Teď, když se průplav otevírá, mlčí o detailech dohody a to je další signál. V systému, kde by měla být transparentnost v energetické bezpečnosti samozřejmostí, se objevuje selektivní ticho. Írán ztrácí kontrolu nad svým hlavním vývozním kanálem. Jeho příjmy z ropy kolísají, ale Čína si udržuje přístup k levné íránské ropě, často placené v juanech mimo dolarový systém. Více než 80% íránského vývozu ropy končí v Číně. To není jen obchod, to je struktura závislosti, kterou Washington teď zkouší přetavit ve vlastní výhodu. Tady se systém láme podruhé. Dříve by taková závislost jednoho dovozce na sankcionovaném dodavateli vyvolala okamžitou reakci mezinárodních institucí. Sankce na sekundární úrovni, tlak na banky. Teď vidíme, jak se hlavní hráči domlouvají nad hlavou Íránu. Trump hrozí tarify za případné dodávky zbraní, ale současně otevírá cestu pro ropu. Xi Jinping dostává čas, doplnění rezerv a stabilitu před summitem. A Írán? Ten čeká na to, jestli deeskalace přijde, nebo jestli se stane jen dočasnou pauzou v dlouhodobém oslabování. Pokud pracujete v logistice nebo sledujete pohyb tankerů, jak se změnily trasy a pojistné sazby v posledních týdnech? Vidíte už teď, že některé společnosti přesměrovávají kapacity jinam, nebo naopak čekají na potvrzení trvalého otevření? Podělte se o svůj pohled v komentářích. Tady se reálná ekonomika setkává s politickou deklarací. Přechod k vojenské dimenzi je přirozený. Americká rozvědka signalizovala, že Čína připravuje dodávky nových systémů protivzdušné obrany Íránu. To vedlo k Trumpově hrozbě 50% cla. Zároveň přišlo ujištění, že Čína zbraně nedodává, nebo alespoň veřejně slíbila, že nedodá. Klasický Trumpův přístup. Veřejně tweetovat o obětí, soukromně držet páku. Ale co když dodávky pokračují skrytě? Pak buď Trump neví, nebo ví a už mu na tom nezáleží, protože summit je důležitější. V obou případech 21-milový průplav přenáší víc než jen ropu. Přenáší novou rovnováhu sil. Srovnejme to s minulými krizemi. V roce 1973 nebo během iránsko-irácké války uzavření nebo ohrožení Hormuzu vedlo k okamžitému globálnímu šoku, protože rezervy byly nižší a diverzifikace slabší. Dnes Čína dokáže absorbovat šok lépe než kdokoliv jiný, díky zásobám a alternativám. To mění celou dynamiku. Systém už nereaguje jako dříve. Místo kolektivního tlaku vidíme bilaterální transakce mezi Washingtonem a Pekingem. Evropa a Indie zůstávají vystaveny riziku více než Spojené státy, které dovážejí přes Hormuz jen zlomek svých potřeb. Asijské ekonomiky mimo Čínu nesou největší zátěž podle analýz Nomura. A přesto se pozornost soustředí na to, jak se dohodnou dva hlavní hráči. Zde se objevuje třetí bod zlomu. Pokud Čína skutečně dodrží slib a neposkytne Íránu zbraně, získává stabilní dodávky ropy a lepší pozici před summitem. Pokud ne, pak je celá konstrukce křehká. Írán čeká na krach. Buď ekonomický pod tlakem sankcí a omezeného vývozu, nebo vojenský, pokud se deeskalace nepodaří. Čínské čajové rafinérie, které zpracovávají levnou íránskou ropu, fungují dál, ale dlouhodobě závisí na tom, zda průplav zůstane otevřený. Diverzifikace na ruskou ropu a obnovitelné zdroje pomáhá, ale plně nenahradí Blízký východ,
který tvoří 48 až 55 % čínských dovozů ropy z regionu. Jak to vidíte vy, kteří sledujete komoditní trhy nebo čínskou energetickou politiku zblízka? Zdá se vám, že Peking skutečně ustoupil v otázce Íránu, nebo jde jen o dočasnou taktiku před summitem? Napište svou interpretaci v komentářích. Data o dovozu a oficiální. Prohlášení se tady rozcházejí natolik, že pohled z terénu může ukázat víc než oficiální linie. Stejně tak, pokud pozorujete změny v cenách LNG nebo v pojistných sazbách pro tankery, jak se to projevuje v reálných dodávkách? Vaše zkušenost by mohla doplnit obraz, který se skládá z veřejných signálů. Celý mechanismus ukazuje na hlubší posun. Světová energetická bezpečnost už není o kolektivních pravidlech, ale o bilaterálních dohodách mezi velmocemi. Trump nepomáhá Číně z laskavosti. Využívá její závislost jako most k diplomatickému vítězství před summitem a jako páku proti Íránu. Peking hraje o čas, o stabilizaci zásob a o udržení vlivu v regionu bez přímé konfrontace. Irán zůstává v pozici, kde jeho hlavní vývozní cesta závisí na dohodě, kterou neuzavírá. A celý systém ztrácí starou předvídatelnost. Pokud se podíváme na logistiku, vidíme, že i částečné uzavření průplavu zvedlo ceny a narušilo řetězce. Teď se otevírá, ale s podmínkami. To vytváří novou nejistotu. Co se stane, když příště někdo zablokuje koridor znovu? Bude reakce opět asymetrická? Čína si buduje rezervy dál, urychluje domácí produkci a přechod na nefosilní zdroje, ale v krátkodobém horizontu zůstává vystavena riziku. Washington zase testuje, jak daleko může zajít s tlakem, aniž by narušil vlastní ekonomické zájmy. Tady se ptám těch, kteří sledují vojensko-technologické dodávky nebo satelitní data pohybu lodí. Vidíte signály, že čínské závazky ohledně Íránu jsou reálné, nebo jde o klasickou diplomatickou mlhu? Pokud máte přístup k informacím z odvětví obrany nebo energetiky, napište, jak to vypadá na vaší úrovni. Tato část příběhu je zatím nejméně průhledná. Stejně tak, pokud pozorujete dopad na globální ceny ropy nebo na chování rafinerií v Asii. Jak rychle se situace stabilizuje po ohlášeném otevření? Vaše poznámky pomohou doplnit mozaiku, kterou oficiální komuniké nechávají neúplnou. V konečném důsledku se Hormuz stal nejen fyzickým, ale i symbolickým koridorem nové reality. 20% světové ropy, polovina čínských námořních dodávek, téměř veškerá íránská produkce pro export. To vše teď. Prochází skrz dohodu, která vypadá jako obchodní transakce mezi dvěma velkými hráči. Systém, který dříve spoléhal na rovnováhu strachu a kolektivní zájem, teď funguje na principu selektivní stability. Írán čeká na výsledek, Čína získává čas. Spojené státy připisují diplomatický úspěch a my sledujeme, jestli se tato křehká konstrukce udrží, nebo jestli další krize ukáže, že stará zranitelnost se jen přesunula do nové podoby. Zatím zůstává fakt, že průplav teče. Ale za ním stojí otázka, jak dlouho a za jakou cenu. Systém už není stejný jako před měsícem a ten posun probíhá právě teď.